dnešním videu se pokusím vyjet nejvyšší horu v GTA Mount Chiliad na reálném kole. Jak to udělám? Nedávno jsem objevil, že existuje mod, který propojí cyklosimulátor a GTA. Byla to velká bolest. Pojďte se na to podívat. Může se poblít na konci tohohle videa? Když cyklistika, tak se všim všudy. Já nemám helmu. Kamo, já tě budu hlídat. Já nemám helmu. Do prčic. Kdyby hele. Kdyby si náhodou padal tady z toho kola, tak já tě pohlídám, neboj se. Můj kámoš Jirka mě celý léto přemlouval k tomu, abych si koupil kolo. Dopadlo to tak, že jsem od svých kamarádů dostal dvojkolo. Tohle je kolo mýho jinýho kamaráda, který na něm nejezdí. A udělali jsme tenhle setup, aby jsme mohli zajet peleton v GTA Online. Protože v životě bych neřekl, že v roce 2024 budu jezdit na kole v GTAčku. Ale jsme tady. Pojďme vyzkoušet, jestli to vůbec funguje. Máme normálně přehazovačku. Teď máme zapnutý malý okruh kolem Alamosí, se to tak jmenuje. Když řadím nahoru, tak to je jednoduchý úplně. Takhle nikam nedojedu. Je. Yeah. Tohle je moc jednoduchý, Tomáši. Počkej, to je sesynchronizovaný. To bych nečekal, že to bude takhle přesný. Jdeme si dát okruh u Mount Chiliad. Podle mě umřu. Ty kráso, full circle. 30 mil. Jakože takhle, když vás tohle z toho videa bude bavit a chtěli byste, aby jsme se trápili, tak můžeme udělat druhý pokračování a jet na tom na dvojkole. Ale musel bych s tebou, Tomáši, protože to má omezenou váhu. Jestli vyhraju prostě ve své kategorii Esquaremena, tak objedu celý GTAčko na dvojkole. Co ty na to? To je fér. To je fér. OK, nevím, jestli jsem na to fyzicky připravený, ale pokud byste mě chtěli vidět trpět, běžte do odkazu přímo pod videem, hoďte mi hlas a příští měsíc se to dozvíme. Já nemám brzdu, ale podívej se, se mnou jedou normálně cizí lidi. No počkej, ale musím zatáčet, já musím brzdit. No tak, přestaň do mě bourat, viny. Přestaň do mě bourat. Ty kráso! Ježiš, já jsem přijel vlka! Do prčic! Gogo incident! Rok 2012! Já potřebuji nějaký převod větší. Jež další vlk? Co tady dělá tolik vlku? Brzy, brzy, brzy. Moment, stůj. Zabrzil jsem. Je to samozatáčí. Musíme to rozšlapat. Bohužel to má maličkou prodlevu. Hele, ale oni se mnou fakt tady jedou prostě cizí lidi. Ty kráso, počkej, to je takovýhle malej kopeček a už to takhle dává zabrat. Tady jsou lidi, co mi tleskají! My to akorát, ale vyjíždíme na silničním kole, Tomáši, to je chyba. Mountain bike! Jsem snad na silničním kole, Tomáši? Tak. Je to 20-25 míle. Máme podle té mapy toho GTAčka, nebo ne? Já jsem řekl jezdit jinudy na Mount Chiliad. Vyresetoval jsem nám to, protože teď se to počítá jako, že teprve jedeme. Takže uvidíme, kolik jsme ujeli, kolik jedeme, nevidíme, jaký převod, protože převod mám reálný a ne virtuální. Tohle je fantázia, čistá fantázia. Jedu z kopce dolů, je, jsem spadnul z kola, mám to taky hrát? Koukáš se, kam jedeš? Můžu se zeptat, proč mi furt padá z kola, jako jen tak, z Líbí se mi, že tady prostě všude běhají náhodní lidi, kteří mi tleskají. Jedu, konečně se... On prostě vystřeluje pryč z toho kola a já nevím proč. Dáme si pauzu a ukážu vám, jaký sluchátka teď testuju. Víte, že používám SteelSeries příslušenství Ford a tohle jsou Arctis Nova 5 Wireless. Jsou v bílé barvě, mají příjemný feeling, jsou lehoučký, takže pokud je budete mít dlouho na hlavě, tak vás nebude bolet hlava. Na jedno nabití vydrží až 60 hodin, což je velmi slušný čas. Zároveň mají Companion aplikaci, ve které si můžete nastavit přes 100 herních presetů, aby každá hra zněla co nejlíp. Dají se připojit jak na Bluetooth, tak na Wi-Fi, což znamená, že když hrajete třeba na PlayStationu, Xboxu nebo na něčem jiným, tak se zároveň můžete připojit přes Bluetooth k vašemu telefonu, kde máte třeba Discord, hudbu a zároveň slyšíte i hru. A pokud byste chtěli, tak vyloženě dělají i dedikovanou verzi jak pro Xbox, tak pro PlayStation. Prostě pokud chceš prémiový sluchátka za dobrou cenu, doporučím Arctis Nova 5 Wireless. Dejte vědět, který by se vám líbil nejvíc a prozkoumejte celou řadu sluchátek Arctis Nova, když kliknete dole v popisu videa na odkaz.
Jdeme šlapat. Nastali jsme tady další horu. Nechal jsem tam zaplay autodrive. Možná je problém v tom, že ten input tady z toho kola nám nějakým způsobem zvedá to kolo na zadní. Takže musíme nastavit autodrive a tím pádem... Tak tady teď všechny předjedu. Všechny! 530 W! Michael Phelps, vole! To byl palec. Vedle těsně. Jdeme nějakou jinou horu, kde nám to nastavuje waypointy. Je potřeba úplně jiný převod teď. Přehoz. Jdeme spadnout řetěz, nebo co? Jak se na kole zavazuje tkanička? Já jsem tak... Zastavíš, vole. Já nezastavuju. Respekt si řetěz hlavně, vole. Strašně agresivně přehazuješ. Mám za sebou jednu míli. Nikdy pro mě ani žádný běh nebyl takhle náročný jako jedna míle na kole v té hře. Kdyby vás zajímalo, proč jsem si tenhle stroj vlastně koupil. My tady dole máme fitko, který teď zařizujeme, a tohle bude jeden ze způsobů kardia, který si tam můžete dát. Říkal jsem si, že tohle je prostě dobrý nápad na něco jiného. Prostě slušně si šlápnout, dát si trochu do nohou. Byl jsem 1,2 míle, to je, jak kdybych byl úplná chcanka. To nejsou ani 2 kilometry. To pohle není ani dobrý čas na ujetí 2 kilometrů, teda 2 mílí, ne? Ne, 1,3 míle. Takže necelý duch. Já vlastně můžu jít pomalec, že? Já nepoužívám vůbec převodovku. Vypadá to jako, že bolest je v mém těle aktuálně. Docela jo. Jo? Nebudu lhát, celkem to tak vypadá. Jako ono se to fakt nezdá, ty vole. Ale když jedu prostě jako, když jsem s kvápou a on mi dá prostě 5 minut na airbiku, tak já se takhle nespotím prostě. Možná to je tím, že tady už jsem 6 minut. Já jsem zvyklý na 5. Je to pravda, že 4 hodiny jsem tady to zkoušel, jestli to vůbec funguje. Jenom bych chtěl říct, že jsem rezignoval na to zatáčení. Zapnul jsem si tam autostýr a jenom šlapu. Radši bych to měl obráceně. Že by to za mě šlapalo. Dokážeš si představit, jako takhle, na druhou stranu, když pojedeme na dvojkole, tak si můžeme vždycky chvíli jeden střídat. Beru to pozitivně. Že my furt pojedem, ale vždycky jeden si dá pauzičku. Takže to dvojkole nemá opce na dvojkole. Má. Doufám, že spolu pojedeme na dvojkole. Velký okruh kolem Los Santos. Se scénickými pohledy na Mount Chiliad. Tohle to není zábavný sport. A to jsem si skoro v létě koupil gravel. Se potřebuji napít. Kde je takový ten člověk na skutru, co přijede? Já se napiju, poleju se vodou a jdu dál. Proč mám berany, abych udělal takový to jako, že se natáhnu? A nebo nemám tu možnost jako toho ručního pohonu. Že bych měl to kolo, jenom bych... To je horší podle mě než šlapat. Hele, já jsem si dal volnější převod, ty vole, ono to fakt jede. No od toho tu přehazovačku máš, vole. Možná jsem jenom nechápal základy cyklistiky od začátku. Ty vole, teď já můžu používat přehazovačku. Je to fakt nedošlo vůbec. Čau, Jirko. Počkej, ty fakt šlapeš? Fakt šlapu, jedu na kole. Tohle je ze mě jak kretén. Já jsem ujel zhruba 4 kilometry a zapomněl jsem, že do kopce mám používat ten měkký převod. Ale mě štvalo, jak to je do kopce jednoduchý. Tak jsem to nepoužíval a teď mě bolí všechno. Kecáš, vole, jsi spolil vodu. Přísahám, řekni mu něco, Tomáš. Jsi pocený jak prase, vole, už jede 25 minut. No tak to je dobrá příprava na reálný ježdění. Bolí mě všechno, ale nejsem chcanka, už to dojedu. A pak už jsi měl dát výjezd po Francii. Čum za mě teče tak, ty vole, že to kolo je mokrý. A kde máš přilbu? Nemám přilbu, chtěl jsem si o té půjčit, zapomněl jsem na to. Bezpečnost nade vše, vole. Ty mě hrozně bolí prdel, ale strašně. Nemůžu řídit a volat, jo? Tak zatím. No za to bys měl 2000 pokutu. Právě. Čau. V životě bych neřekl, že si koupím cyklistický simulátor. Tohle je Wahoo Kicker Core, což je vlastně způsob, kterým my můžeme přenést šlapací pohyb do GTA 5.
Tahle věc stála 13 000 korun. Cože? Jo. Neznám žádného hráče, který bys tohle dobrovolně koupil. Dokážeš si představit radio, který bys tohle dobrovolně koupil. Bylo by to vtipný, ale musel by natočit třeba 10 videí z toho. Nejlepší na tom je, že my tohle pak necháme prostě normálně jako stroj ve fitku na kardio. Funguje to? No to! Teď sem na to stačí nasadit kolo, jenom. No a je to hned? A tak tam nasaď mě jedno kolku. Tohle co tam necháme. Tohle tam necháme, blatníky. Hlavně tady máš i prostě nějaký jako suspenzor. Nejdůležitější otázka je, bude to kompatibilní? Samozřejmě cítím tu vysokou možnost kompatibility s danými zavedeniami. Zároveň bude třeba prostě něco urobit s těmi brzdami. Mm-hmm. Protože... Ty můžeme odmontovat, ne? Můžeme odmontovat a prostě se to nějak dotočí. Alebo to bude prostě třeba vypustit z toho trochu tlaku. Takže tady je vlastně ta rozeta, kterou my musíme naroubovat sem. To je vlastně však, to je jedno, my nemusíme odmontovat. To zjistil, že my vlastně tím, že jde proč celé to koleso, my vlastně zabereme celou tu rozetu, no. Tak vlastně ta brzda tam nebude se s ním nič řešit. Tam já mám 3 bicykla a nemám toto. Aha, tak nic. Prostě toto si na bicykli prostě běžně nemeníš, chápeš? Hmm. Takže musím v nějakém koleshopu zítra koupit tu věc. Pořád stejný den, akorát skoro 10 večer. Povolal jsem si člověka od kola a povolili jsme tu kazetu. Už mi bylo vysvětleno, že to není rozeta, ale kazeta, že rozeta je jenom ten setrvačník takovej. Použili jsme z toho tu kazetu asi z tohohle původního kola. Šlo to na to krásně přišroubovat, tohle na to sedí. Sice je to prostě, jsme podle mě jediný lidi, kteří tohle používají s horským kolem, podle těch videí instruktážních, na kterých jsme se koukali, ale nám to je úplně jedno. Nevím, jestli nám bude fungovat ten přední element a podložka, protože mi přijde, že to je na tenčí gumu, ale to nám ještě nepřišlo, to si myslím, že přijde až zítra. Ale teď už to je jako normálně funkční stroj. Kolo mám na svém setupu. Naposledy jsem tady byl s Jirkou do 12:30 do rána, kdy jsme se tuhle věc snažili zprovoznit. Jirka to pak rozebíral, protože tady ten hnusný kus plastu dře. Koupil jsem ještě jednu věc, kterou se mi nepodařilo bohužel zprovoznit. Elite Sterzo Smart. Napojuje se přes Bluetooth a funguje jenom s aplikací Zwift, což si kupují cyklisti, když chtějí hrát počítačové hry. Nedovoluje to, nebo jsem nepřišel na to, skrz jaký protokol to napojit do GTAčka, ale to je absolutně fantastický, protože do toho dáte pneumatiku a prostě jako tím, že zatáčíte kolama, jo, tak to zatáčí. Proto jsme se rozhodli udělat trošku jiný řešení. Máme tady Xboxový kontroler, který máme kabelem napojený a já budu normálně zatáčet a brzdit manuálně, což je možná jako bezpečnější a šlapat budu nožně, takže vlastně jakoby tu práci si odmakám úplně stejně. Tohle to nedává žádný force feedback, zatáčí se s tím jednoduše. Tady to bude ta reálná makačka. No, teď musíme zjistit, jestli to všechno bude fungovat. Tomáš, já už nechci. Kolik ti zbývá? Nevím. No to neukazuje, kolik mi zbývá, jenom kolik jsem ujel. Mám 3 míle ujetý. Může se poblít na konci tohohle videa? Mám vůbec správně nastavený sedlo, jako tu vejšku? Vůbec netuším, nejsem cyklista. A tohle je tak ne na takovýmhle, protože z toho sedla mě bolí prdě. Můžu si dát pauzu na pití po 3 mílích, nebo to je zakázaný? Víš, jak jsem říkal Tomáši, že to jsou 4 míle. No. Je to 5 mil. Aj. Ale nejsem chcanka. A vzhledem k tomu, že máme 3,2 míle, tak to už jsou jenom 2 míle. To už za mě asi dosteklo v ten moment vlastně, ale nejsem močka, jadu! Kopeček, yes, silnice, ty vole, trošku roviny, můžu dát větší převod a můžu jet jak dement! Teď jedu jak dement! Jo! Kámo, tak teď jedu, Jeď! Tři a půl míle! Absolutně pávám, vole. Je před tebou, vole. Protože jsem teď zpomalil. Že jsem zastavil. On to je tak velký kopec, že... Poslední míle. Kámo, tak to je extrémní kopec. Extrémní kopec. A oni jsou v píči. A oni jsou v píči. A já taky. Jeď!
220 W jedu. Ale cítím se, jak kdyby to byly kilowaty. Ale fakt už nemůžu. Nemůžu, vole. Mám takový pocit, Tomáši, že jsem tam trochu na dobot s tím dvojkolem. Ale když tak to s tobou dá rady, víš, jak to může. No, on nemůže. Tohle to má limit, váhovej 130 kilo. Yes, downhill, downhill. Já nemůžu odpočívat, vlastně ne. Jo, 42 míle. Kéž bych teď měl berany a mohl bych se do nich opřít. A pohodlnější sedlo, vytvarovaný podle mýho zadku a dobrou plínu. Já ještě začnu mít rád cyklistiku, Tomáš, já to cítím. Ty krása, tak tohle je fakt peklo. Jakože peklo jsem si představil různýma způsobama, ale tohle je to nejpeklovatější peklo, který jsem v životě viděl. Já už vlastně chápu, proč cyklisti na Twitteru jsou v Praze plný nenávisti. Já kdybych si tohle dělal každý den, tak se taky nenávidím. Ale občas jo, prostě jako věci do přírody, takhle to může být vlastně pěkný. Ty teď je největší stoupák jako na světě. Ty vole, ti do p***y, co máš za přehazovačku? Moment! Kolik ti zbývá? Já jsem za zatáčkou. To už dáš, pojď, synek. Nepřidám, vole. Už poslední, vole. To je stoupák. On úplně debilně zatáčí, vole. Já fakt nemůžu. Bolí mě koule. Vidím cíl. Já! Tak to bylo nejtěžších 7,5 km v tom životě. Já 7,5 km běhám. Ty p***o. Kdyby se mě někdo zeptal, co byla moje nejtěžší herní výzva, tak řeknu, že to bylo tohle. Dark Souls. K snídani. Pokud chcete vidět, jak na tenhle peklostroj připojíme dvojkolo a objedeme Los Santos, víte, co máte dělat. Čau.